Benchmark má zajímavé nápady a vzhledem tomu, že to je vysloveně low-endová, no-name firma, může si je vyzkoušet za tu cenu každý. Tohle je takovej bůclik, takovej brouk. Jeden čas tyhle ty krátký, široký nože hodně letěly, nevím, jak je to teď. Tohle není ani tak na prst, jakože to je otvírák. Samozřejmě ta kombinace se dá nějak vymyslet. Pro obranu dobrý, pro práci špatný. Pro práci je normální úchop určitě lepší. Ten by se s ním dalo lecos překrojit nebo rozříznout. Rozhodně chválím zajímavý nápad. A pěkný pouzdro.